vítám u svého dalšího videa. Dnešní video bude pro začátečníky v elektrotechnice a vysvětlíme si, proč někdy nutnost použití čtyřvodičový neboli Kelvinovy metody pro měření nebo nějaký jiný feedback. Nejdřív troška teorie. Každý vodič, každý konektor, každý šroubový spoj, prostě všechno má nějaký svůj odpor. Pro nízký proudy, respektive pro případy, kde odpor vodičů a spojení vodičů je zanedbatelný vůči odporu zátěže, se nemusíme o tyhle ty parazitní odpory starat. Příklad 1. Autožárovka připojená metrovým vedením 2,5 kg drátu. Autožárovka má 60 W při 12 V a při 5 A. De facto představuje zatěžovací odpor o velikosti 12 děleno 5 je 2,4 ohmu. Metr 2,5 kg vodiče má odpor asi 7 miliohmů, ale vedení je ze dvou vodičů, tam i zpět, černej i červenej, a proto se jejich odpor sčítá. Můžeme tedy zjednodušit schéma na vlastně společnou zem a jeden odpor představující oba dva odpory vedení do série. Odpor vedení je teda asi 171 krát nižší než odpor zátěže. Můžeme teda říct, že pro 2,4 ohmu je nějakých 0,014 ohmů, jako když z tanku upadne matka, a můžeme to úplně v pohodě zanedbat. Příklad 2. Situace bude jiná, pokud bych tu samou žárovku připojil například 10-metrovým vedením z 0,5 vodičů. 10 metrů má odpor 0,35 ohmu, takže dvoužilový vedení bude mít celkový odpor 0,7 ohmu. To je asi 3x až 4x míň, než co má žárovka. A to se projeví. Sakra projeví. Schválně si spočítáme, jaký bude úbytek na tom vedení a kolik dostaneme reálně do zátěže. Takže máme tu dva odpory v sérii, známe jejich hodnoty a známe U in. A chceme U out. Co teď? Jsou dvoje řešení. První řešení je odporový dělič, nebo celkově dělič. Jde to logicky. 2,4 děleno 0,7 je 3,43. Napětí 12 V se teda rozdělí v poměru 1 ku 3,43. 12 V děleno 4,43, protože to máme jako celek, je 2,7 V na, řekněme, jednotku. Čili 2,7 V je i úbytek na vedení. A 3,43, což je ten poměr tohodle, krát těch 2,7 V na jednotku, je 9,26. 9,26 V je na naší zátěži. To je proti 12 V docela rozdíl. Pokud vám první řešení nepřerostlo k srdci, tak zkusíme druhý, víc elektrikářský nebo elektrotechnický. Vidím prostě dva odpory. Oba jsou v sérii. Oběma protéká stejný proud, protože mezi nima není nic napojeného, žádná odbočka, nic takového. Takže si je pro účely výpočtu sloučíme do jednoho. Odpory sériově se sčítají, takže 2,4 plus 0,7 je 3,1 ohmu. Tohle už je snadný, protože si z toho uděláme takovýhle náhradní obvod. 12 V děleno 3,1 ohmy je proud 3,87 A. To je proud, který vlastně protéká celým tímto jednoduchým obvodem, protože zdroj i oba odpory jsou tu v sérii. No a když už vím, jaký proud tady protéká, tak a znám její odpor, tak se mi brání použít vlastně ohmův zákon znova. 3,87 A krát 2,4 ohmu je napětí 9,3 V. 9,3 V se dostalo na zátěž. Teda stejný výsledek jako v minulém případě, až na to, že tam máme nějaký zaokrouhlování. Co teda z tyhle teorie plyne na závěr? Že pokud je odpor našeho vedení mnohem menší než odpor zátěže, můžeme na něj zapomenout. Ale pokud jsou k sobě blízko a mají v poměru třeba 1:5, 1:10 a tak, tak už nám může odpor vedení dělat problémy, protože zásadně zasáhne do provozních hodnot tím, že nám sníží napětí a na naší zátěži je o mnoho menší napětí. Jdeme k praktické situaci. Máme nějaký zdroj,
od něj jdou vodiče vedení. Schválně tady mám smotanou špulku a na konci je zátěž. Zátěž, ta je velice výkonná, třeba zrovna dálkový vlákno v H4 autožárovce, takže by ti měl protýkat opravdu vyšší proud. Délka vedení je dlouhá, průřez vodiče je malý. To jsou všechno předpoklady pro vysoký odpor vedení. Můj zdroj dodává zátěži 12 V. Ovšem, to je napětí pouze to je na těch zdířkách. A ztráty, převážně na vedení a potom i na konektorech, ale tady ty nejsou až tak hrozný, způsobí, že k zátěži se dostane napětí už výrazně nižší. A to kvůli odporu vedení. Když teda na jedné straně posílám 12 V, tak nemám šajna o tom, kolik voltů se reálně dostává na zátěž. Tady je nějaký vedení. Bůh ví, jaká dílka, Bůh ví, jaký průřez vodiče. Co s tím? Jako, jo, můžu vzít voltmetr a změřit úbytek napětí plusového vodiče a minusového vodiče a oba dva tyhle ty úbytky odečíst od 12 V. To je ta složitější metoda. Ale já prostě a jednoduše můžu vzít voltmetr a změřit napětí na zátěži. Napětí na zátěži v našem případě činí, jo, vy to nevidíte, 7,3 V. 7,3 V je napětí na zátěži. A my do ní posíláme kolik? My do ní posíláme 12 V. To je úbytek, co? Nyní jsem vytvořil čtyřvodičovou Kelvinovu metodu. Proudový vedení je samostatný a vedení pro snímání napětí je samostatný taky. A oboje vedení se setkávají až přímo u naší zátěže. Teď někoho určitě napadlo, proč jsem prostě nepoužil kratší a silnější vodiče, než co je tady ta špule. No, ono to někdy nejde, nebo se to nevyplatí. Kratší vodič asi těžko použiju, když potřebuju prostě elektřinu někam dostat. To bych si musel naučit ohýbat prostor a to už je kvantová fyzika, takže tohle je trochu nadíl a v praxi bych řekl, že je to asi spíš trošku nevhodná metoda. Nebo můžu použít tlustší vodič s vyšším průřezem. Jo, někdy to jde. Ale otázka je cena, kor při dnešních cenách mědi. A taky někdy se větší průřez třeba nevejde kvůli konstrukčnímu řešení svorek zdroje nebo spotřebiče. Někoho by mohlo ještě napadnout, že de facto i to napěťový vedení bude mít nějaký ztráty. Ano, bude. Kdybychom měřili zde například analogovým voltmetrem, tak ten má velkou vlastní spotřebu. A zatíží i to naše slavné napěťové vedení. Ale já jsem chytrej a prdnu tam digitál. A ten má vstupní odpor 10 megaohm. Při 12 voltech si digitál vezme 1,2 mikroampéry. To bychom museli mít vedení, řekněme, z 0,5 vodiče, kdyby bylo, tak by muselo být dlouhý 12 000 km, aby na tomhletom vedení byl úbytek 1 V. Takže spotřebu digitálu můžeme úplně zanedbat a uvažujeme nulový proud napěťovým vedením. Teďka známe veškerou tu teorii zatím, víme taky, jak se to projevuje, ale kde to použít a kde to není třeba. Když se kolem sebe rozhlídnu, tak vidím málo míst, kde se Kelvinovka využije. Ale důležitá je zejména, pokud něco měříme. Teďka z praxe, například měření baterií. Když z baterie odebírám vyšší proud a chci vědět její napětí při zátěži, je asi blbost to měřit přímo laboratorní zátěží, která je tady někde na konci. Když tam je řekne napětí baterie minus úbytky tady na konektorech a na drátech a ještě všude možně. Já ale můžu vzít multimetr a píchnout jeho hroty přímo na obnažený póly baterie, případně z druhé strany pásku, který ty póly baterie svírá. Tím de facto zahodím veškeré chyby, kterými způsobuje moje vedení. A můžu mít třeba klidně i poddimenzovaný vodiče, který by už se rozpálili na 80 stupňů Celsia, ale já furt tady na tom měřím přesně. Ať se děje, co chce. Výsledná přesnost takovýhleho měření potom závisí de facto na přesnosti voltmetru, proudový regulace zátěže a na tom, jak moc dobrý kontakt je tady ty měděný plochý lícny s tou baterkou.
Nic víc mi to měření neovlivňuje. Třeba já jsem Kelvinovou metodou pro měření napětí používal v testu AA baterek, vlastně ještě používám, a to při proudech 0,5 A a víc. Dokonce už mám i první hodnoty pro 15 A proud. A věřte tomu, že kdybych nepoužíval Kelvinovku, tak těch 15 A pěkně zacvičí s odporem vedení a vedení nám dá úbytek jak stehno a de facto by to nebylo ani měření, protože bych to měl postavený blbě. Druhý praktický využití je například teďka, když dělám pokračování testu spínaných měničů, DC-10 měničů. Dřív jsem prostě zapojil zdroj na vstup měniče a zátěž na výstup a vždycky jsem píchnul hroty multimetru přímo do bobku cínu místa spojení vodiče a modulku. Teď pro pokračování testu měničů jsem si to vylepšil. Proudový vedení je CIA 1 lícna a až úplně na jejím konci mám připájenou 0,5 lícnu pro měření napětí, který jde vlastně do voltmetru. Mám tu ještě přepínač, jestli měřím vstupní nebo výstupní napětí, takže se vystačím de facto s 1 voltmetrem na jednou. Tadyhle mám i překlenutí ampermetru, protože už kolem 8 ampér se v multimetru zahřívá proudový bočník a tímhletím bypassem mu ulevím. Samozřejmě, že potom, co to přepnu, tak musím kompenzovat napětí, který mě dává zdroj, aby do toho měniče šlo správný napětí, protože tady je taky nějaký úbytek. Jo? Ale takhle třeba teďka zrovna měřím ty měniče. Čtyřvodičovou Kelvinovou forward metodu můžete najít třeba i u velice přesných multimetrů, zejména u stolních. Oni ty multimetry takhle měřejí hodně malý hodnoty odporu, protože si vemte, že když třeba měříte půl ohmový rezistor, tak vaše měřící šňůry můžou mít taky půl ohmu a rázem měřím kraviny. Takže i laboratorní multimetry mají možnost Kelvinovky. Z Číny se s tím setkáme třeba v zátěžích DL24 a DL24P, a ještě DL24M. Moje starší DL24, kterou mám, tak ta má jenom dvouvodičovku a tady je to dost omezující, vzhledem k tomu, že zvládne už slušný proudy. A pak například, když testuju kapacitu autobaterie, tak mám nastaveno, aby vypnula při 10,5 V, ale ona vypne předčasně, protože ona sice naměřila 10,5 V, ale až na konci vedení. A baterka měla stále ještě 11 a v to vedení udělalo úbytek 0,5 V. Novější DL24, ty už jsou, tuším, všechny čtyřvodičovky. Já jsem to třeba udělal takhle fikaně, že jsem si vytáhl vlastně konektor pro proudový i pro napěťový vedení. Tohle to máme proudový, tohle to je napěťový. V případě, že měřím jenom maličký proudy nebo nepotřebuju použít funkci vypnutí při podpětí, tak si tady přepnu na dvouvodičovku a tím se spojí obě dvě plusový a obě dvě minusový svorky. Ono totiž, když dělám jenom něco jednoduchého, tak muset tahat 4 vodiče je otravný a ten spínač teda přijde vhod. Tyhle ty zátěže jinak umějí 4 vodičovku perfektně, dokonce když třeba zatěžujete malinký napětí kolem 1 V, tak kvůli RDS z toho MOSFETu, který tam je, nejde zatížit větším proudem. A tak si to napětí zátěže zvednu offsetem. Třeba dám se zátěží do série zdroj a rázem můžu třeba z 2Ačkový baterie tahat těch 15 A, což teďka zrovna dělám. A aby zátěž vypnula včas, aby se baterka nezničila, nedej bože přepolováním, tak napěťový vedení připojím přímo na baterku. A zátěž s tím vůbec nemá problém. A počítá s tím, co jí sem posílám. Ani na proudovou regulaci dokonce tenhle ten offset nemá vliv, regulace funguje přesně jak má. Sice mám čínský verk, ale umím si s ním poradit. o to lepší čínský verk, když umí 4 vodičovku, protože pak s tím můžu takhle švindlit a dostávat ho de facto za hranice toho, čeho je schopnej, a to při zachování přesnosti a samozřejmě pohodlí měření. Právě teďka jsem třeba zapojoval rozvaděč, kde byl osazený mínvelácký zdroj, co jsem tam vybral. Je to spínaný zdroj 500 W 12 V, inženýři z mínvelu jsou chytrý. Ten zdroj totiž taky umí 4 vodičovku. Ono 500 W děleno 12 V je nějakých 42 A a asi si dovedete představit ty ztráty de facto na každých 10 cm kabelu, který by z toho zdroje šel. Ten zdroj má teda dokonce pomocný konektor, kam mu to můžu přivíst, to napětí z konce vedení, ten feedback. A on si podle toho napětí, podle tohoto feedbacku, si zvedne výstup tak, aby vykompenzoval ten úbytek napětí.
na tom proudovém vedení. Opět velice praktický využití čtyřvodičovky. Tak co? Už víte, k čemu je čtyřvodičovka dobrá? Že pokud tahám větší proudy a chci provádět nějaký rozumný měření, tak abych nemusel pračně zjišťovat odpory vodičů, přechodáky konektorů a potom složitě počítat výsledky z korekcí, nebo abych nemusel měřit na 50 místech v obvodu různý napětí a potom to horlivě cvakat do kalkulačky, tak nám čtyřvodičovka mnohdy velice usnadní práci a zvýší přesnost našeho měření. Už jste někdy narazili například při domácím bastlení, kde jste zpětně zjistili, že by vám čtyřvodičovka pomohla, nebo ji používáte pravidelně? Doufám, že tohoto video mířený víc začátečníkům pomohlo maximu lidí, kteří se věnují tomuto zajímavému koníčku a třeba zrovna právě tobě, posluchači. To je pro dnešek vše, my se uvidíme u nějakého dalšího videa a zatím nashledanou.